Hezké dopoledne, blíží se nejaktuálnější státní svátek, co v kalendáři máme, bude 17. listopadu. A mým hostem je předsedkyně spolku Díky, že můžeme, Barbara Stárková. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den, moc děkuji. Když bylo 17. listopadu 1989, vy jste nebyla živu. Co, to... co vás na celé té věci tak fascinuje, že jste předsedkyní spolku, který vlastně organizuje nebo spolu organizuje dění na Národní třídě? Myslím, jak jste řekla hned tu první větu, a to je, že to je náš nejvíc aktuální svátek, který máme. A i přesto, že já jsem ho nezažila, tak to byla věc, o které se mluvilo nejenom ve škole, ale i moje rodiče o tom mluvili. A je to jedna z věcí, se kterou jsem vyrůstala a doteď cítím, že to v nás všech zůstává. Jak o tom mluvili vaši rodiče a co vás učili ve škole? Moje rodiče o tom mluvili eh, tak, že vzpomínali na to, že babička vlastně si dala obrovskou vlajku eh, na barák ještě vlastně před 17. listopadem. A ona byla taková uh, malá revolucionářka v tomhle. <lý> <lý> Takže a, a to rodiče byli ti, kteří říkali babi, sum dej to, nebo bude malé. Nebo, nebo, ne, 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 <lý> ne, ne, ne rodiče tomu zcela ale uh, babička byla ten kápotý rodiny. Takže vlastně uh, takhle se u nás o tom mluvilo. Ale vlastně v tu dobu to byl víc jako vlastně vtip, taková hrdost vlastně na babičku, že tohle to udělala. A nebylo to vnímané vlastně vůbec pochmurně v tu domu. No? Takže krásně. A co vás učili ve škole o 17. listopadu? Já si vzpomínám, my jsme úplně jinde věkově, ale naše generace si vybavuje určitě scénku pánu Kajzera Alabuse z filmu nebo ze zábavného pořadu možná přijde i kouzelník, kde se parodovala výuka, dějepisu, jak se snaží mladé lidi vyzkoušet, co se tehdy volalo na Národní třídě a odpověď z ní máme hole v ruce a takhle věci. Co učili vás? To je ta zajímavá věc. Já jsem uh, prošla gymnáziem. Uh, v gymnáziem jsem ještě vystřídala, takže jsem byla i na osmiletém, i na čtyřletém. A vlastně na osmiletém jsem skončila u Husitu. A pak jsem přešla na čtyřletý Gimpel a tam jsme zase skončili u druhé světové války. J jste takže jste nedošli k 17. listopadu? Myslím si, že tohle je jeden ze, uh, nechci tomu říkat, zásadní problém školského systému, ale je to jedna z těch věcí, které jsme objevili během toho, co jsme začínali vlastně více dostávat do toho, jak můžeme vlastně pomáhat mladé generaci nebo obecně společnosti ohledně 17. listopadu. A to bylo to, že na školách velmi chybí výuka moderní historie jako takové. A je tam hodně výuky třeba o Egyptu, o pravěku, o vlastně těchto těch trošku zastaralších věcech, ale ta moderní historie jako taková tam chybí. A je to i jedna z věcí, které se snažíme vlastně v rámci naší organizace otvírat. Vy jste ušli už poměrně velkou část cesty. Výsledkem třeba COVIDové národní bez lidí je virtuální svíčka, což je strašně pěkný projekt. Bude pokračovat i letos? Bude pokračovat i letos. My jsme ho začali dělat přesně s rokem 2020, kdy jsme chtěli dát příležitost. Vlastně všem lidem v České republice, kteří nemůžou přijít právě na národní, aby si mohli připomenout vlastně události a mohli vzdát ten hold pomocí té svíčky, což je náš, jeden z našich programových bodů každý rok a je to i vlastně díky té pětě, která je přímo na národní. A tenhle rok je to tedy už po třetí, co budeme online svíčku dělat. A tenhle rok my jsme nad tím přemýšleli, jak vlastně s tím jít dál a došlo nám, že spousta zpětné vazby, kterou jsme dostali od lidí, bylo hlavně od lidí z ciziny. A z regionu, který vlastně nemají tu příležitost na tu národní se dostat. A je to pro ně ta jedna věc, kterou vlastně můžou udělat tomu 17. listopadu, i když jsou doma, i když jsou v Kanadě, ve Finsku. A je to pro ně důležitá součást ne, takže to nabízíme dál. V kolik 17. listopadu začínáte na národní? Tak zna, záleží na to, jestli to je program nebo my, ale program začíná. <tipra> Vy začínáte den předtím, když si tak ty Ale Je to tak, nebo taky rok předtím, ale na národní začínáme od 10 hodin o 10 hodin. No a já, když se podívám na www.korzonárodní.cz, tak se skutečně po té národní mohu projít. Uvidím, kde stojí Airstream radiožurnálu, kde se vysílá od 15. hodiny kolegové Pokorný Veselovský. Uvidím taky roh ulice na Perštýně a spálené a národní, kde stojí Anton veřejné bezpečnosti. To je co? Tady já je... vím, co to je, jo, ale <laughs> to je jeden z našich nejoblíbenějších programových bodů, kdy vlastně náš programový tým se poslední dva roky snaží dávat více interaktivní instalace na ulici, tak aby přiblížili vlastně tu dobu uh, toho roku 89 uh, víc zábavně a tak, aby vlastně to bylo dostupné pro kohokoliv, ať už jsou to lidi, kteří to zažili nebo nezažili. A například Antony, tedy instalace, kdy tam stojí právě to, ten, to auto toho Antonu a divák si nastoupí dovnitř a má příležitost si poslechnout uh, vlastně příběhy toho roku 89. sametové revoluce, ale z obou stran je to vlastně ze stran jak disidentů a lidí, kteří tam šli protestovat, ale i ze strany právě té veřejné bezpečnosti. Takže dostane takový široký pohled na celou tu událost. Jsme na křižovatce Národní třídy a ulice Voršilská a Karoliny Světle a tam je sametový branž. Tak, sametový branch pro nás, my jsme ho poprvé udělali k roku 2019, kdy jsme vlastně chtěli dát všem příležitost na to, aby si mohli sednout a užít si tu slavnostní atmosféru té, té, toho korza národní, té národní třídy. A je to jednoduché, člověk si může koupit sametový branch přes Go Out, nebo přes naše webové stránky korzonárodní.cz a od 10 do 1 hodiny servírujeme společně s Antoninovým pekařstvím vlastně slavnostní branch, kdy člověk si dá kakao, dostane koláček, vajíčkou pomazánku, může se posadit a při vlastně poslechu orchestru ČVUT si může vlastně pořádně užít ten den. Co zažiju v obýváku Václava Havla? Obývák který Václá je hra na nové scéně, aby jsme byli přesně. <laughs> Nejdeme do baráku. Přesně tak, když tak člověk prochází tou ulicí, tak vlastně se tam dostane do takového našeho malého obýváčku, který je ale na ulici, je právě na nové scéně na Piacetě a tam, tam si vlastně můžeme poslechnout lidi, kteří čtou knížky, nej, nejsou to už jenom knížky od Václava Havla, jako to bylo v minulosti, ale snažíme se tam dát i právě nějakou aktuální, aktuální tématiku, aktuální společenské výzvy, takže se tam člověk třeba může poslechnout a plenu rychlíkovou, která bude číst knížky Slepé skvrny. Nebo tam máme i teďka novodobou běloruskou literaturu, která tam bude mít právě premiéru o kolik moc jste přidali? Protože mám pocit, že ten program se neustále rozrůstá, rozrůstá. Vlastně, kdybychom probírali jednotlivé body, tak tady můžeme v klidu sedět do 11 hodin. Je to tak a chtěla bych vidět někoho, kdo to všechno zvládne za ten den, ale myslím, že to je ta krása toho, že my se snažíme udělat co nejvíc multižánrový program tak, aby vlastně, když tam člověk přijde, tak mohl tam mít přesně to, co ho zajímá, ale mohl by se i obhotit o to, na co by normálně třeba nepřišel. Takže se tam člověk posouvá z hudby a z divadla z více kulturních vlastně věcí do vzdělávacích, kdy člověk může přijít do tramvají nebo právě do obýváková slavá havla si poslechnout knížky, máme tam spoustu diskuzí a debat. V tuhletu chvíli jsme na téměř 90 programových bodech a rozrostlo se to neuvěřitelně moc a za to můžu jenom poděkovat našemu týmu programu, protože jsou úžasný a pracují na tom vlastně celý rok. Národní tančírna, tam budu tančit normálně, mám si vzít Taneční Vemte čení. si taneční boty, oblítněte se do slavnostního, jako by to právě na státní svátek mělo být. A je to vlastně o tom si společně právě ten moment užít, poslechnout si tu hudbu a vlastně vyzvat někoho k tanci a nejenom diskutovat, ale vlastně spojit se i přes ty kulturní body. A tančím pod širým nebem? Tančíte pod širým nebem ve Skautském táboře. <laughs> Kolik fakticky stojí národní zorganizovat celou tu věc? A Oslavy korzo národní nás stojí okolo 3,5 milionu. Je to vlastně příprava, která probíhá celý rok, a uh, jde do toho spousta práce lidí samozřejmě, ale jelikož je to i kulturně vzdělávací program, jak jsem předtím říkala, máme tam těch 90 aktivit, tak to taky něco stojí, takže je to okolo 3,5 milionu. Já jsem se právě snažila si odpovědět na otázku, protože vy jste nezisková organizace, že jo? Mm -hmm. Máte spoustu dobrovolníků, to znamená, předpokládám, že jsou to lidi, které neplatíte, máte spoustu sponzorů, kteří vám naopak pomáhají, abyste mohli uskutečnit to, z čeho potom my profitujeme. Vy se snažíte pěstovat občanskou společnost, ale její část vlastně o vás mluví negativně, což jste asi zažila na vlastní kůži taky. Jak argumentujete? Tak v tomhletom já to vidím tak, že oslavy 17. listopadu jsou potřeba dělat. Byl to jeden z důvodů, proč jsme se vlastně v tom roce 2014 rozhodli, že to nebudeme dělat jenom v té jubilejní pětiletá výročí, ale že pokud chceme tady pěstovat nějaký vztah lidí k tomu 17. listopadu, tak je zapotřebí to dělat každý rok. A každý rok se to vlastně o té doby rozvíjelo, takže my chceme reagovat diskuzí. A je to i to, co dělá Korzo Národní. Otvíráme tam vlastně možnost pro lidi přijít a diskutovat se svým vlastním názorem, ale hlavně respektovat i názory ostatních a nějakým způsobem nad tím přemýšlet. Takže vždycky diskuzí. Kde se bude toho 17. listopadu na národní nejvíc diskutovat? E, nejvíce diskutovat se bude na nové scéně kde vlastně máme připraveno několik debat, které jsou primárně na aktuální vlastně výzby, kterém, kterým česká společnost v tuto chvíli vlastně se potýká, takže můžeme se přijít podívat třeba například na to, jak se mladá generace kouká na budoucího prezidenta, co jsou vlastně, co bychom od, nich, od něj nebo od ní vlastně chtěli. Můžeme jít debatovat i nad vlastně Ukrajinou je tam otázka toho, co debatovat vždycky je, protože vidíme, že dnešní společnost se vlastně na to kouká různorodě, takže to je další věc, na kterou se můžu lidi připodívat. Kolik toho vy, Barbaro, máte po své babičce? <laughs> protože vy jste studovala v Amsterdamu na univerzitě a po čtyřech letech jste zakončila v oboru politická komunikace. Asi tam něco bude. A když jsme začali tím vyvěšováním toho praporu, že jo? Já doufám, že po se toho mám hodně, taky doufám, že toho hodně po ní nemám. <laughs> Protože za mě babička nebyla úplně člověk, který by rád diskutoval nad věcmi, byla velmi rázná. Ale na druhou stranu byl to člověk, který mě dal ty základní principy v životě a doufám, že se stále jima řídím, i když tady babička už není. A takže doufám, že jsem po ní. Ne? No, ale ta politická komunikace, to je pro mladou dívku poměrně zajímavý výběr. Že? Myslím si, že politickou komunikaci dělá snad každý průměrný Čech jenom tím, že si o politice povídá. To by byl za mě takový základní problém. A u to... Každý průměrný je trenér <laughs> fotbalového nároďáku, trenér psů a moderátor, že jo? Ale... <laughs> <laughs> je to tak, ale ta politika se dá míchá do každodenního života. A všichni se o ní rádi povídáme a byl to jeden z důvodů, proč vlastně já jsem nastoupila nejdřív na Evropská studia, kdy vlastně jsem si jenom říkala, že o té politice mluvím, ale vlastně ji vůbec nerozumím a chtěla bych to začít trošku víc chápat a pak jsem pokračovala na politickou komunikaci, protože mě zajímala ta hloubka, co vlastně zatím, tím co visí, jakým způsobem to funguje, takže... A na co jste přišla? Na to, že to je velmi složité. <laughs> že většinou člověk vstupuje do toho oboru s touhou se něco dozvědět, tak když z něj vystupuje, eventuálně už je mistrem v tom oboru, tak toho má pocit, že toho ví stále méně. Jo. Je to přesně tak, já myslím, že tohle je to, co zjišťuju každým dnem a to je, čím víc toho vím, tím víc toho nevím. A tím víc je pro mě důležitý naslouchat a vlastně koukat se okolo sebe, co se děje, jak lidi mluví o věcech, jakým způsobem na ně nahlížejí a říkat si, že vlastně já nejsem neomylná tuhle chvíli nikdy nebudu a je pro mě důležitý brát si vzor od lidí, který něco nějakým způsobem se snaží věci měnit, snaží se někam posouvat a takže v tomhle tomu chci zůstat taková, určitě. Jak je to se zájmem vašich vrstevníků třeba o, i když vy v nějaké bublině, to bude jako těžké, že jo, ale jak je to se zájmem vašich vrstevníků, mladých lidí, se zájmem vlastně učitelů tady o celou tu interpretaci našich novodobých dějin? My jsme vlastně, když jsme dostali uh, pod ruku právě to dělat oslavy 17. listopadu, tak jsme přemýšleli, jak to vlastně co nejvíc přiblížit té mladé generace, protože uh, 2014, když to právě uh, dostali, tak to byla studentská organizace a chtěli to vlastně přiblížit. To byla svým... ta parta, co původně dělal Majále z Českých Budějovicích. Přesně tak, přesně tak. Mm. Studentská organizace, která přešla do Prahy na výšku a do toho si řekla, proč nedělat vlastně oslavy 17. listopadu. Takže tam vlastně v byla ta myšlenka, jak to přiblížit i té mladé generaci a tak vznikla celá myšlenka Korza, že vlastně my si tam stále připomínáme 17. listopad, necháváme tam vlastně dáváme tam velký prostor vlastně pamětníkům, aby přišli, aby za vzpomínali, ale ve stejnou chvíli jsme v roce 2014 řekli, že chceme vlastně i poděkovat za tu mladou generaci, která to nezažila právě těmhle těm lidem a těm, kteří díky kterým se vlastně 89. stal. Takže ta mladá generace u nás zůstala a tím, že jsme i organizace, která se která je studentská, která stále má v sobě víc než 80% studentů a ostatní z nás vlastně nám táhne teďka na 30, pomalu, ale jistě. Jste druhá nejstarší v té organizaci, je to tak. Ne? Je to tak, je to tak. Tak naším cílem je to vlastně i zachovat pro tu mladou generaci a vlastně jim vysetlovat ten 89. A neděláme to jenom Korzem Národní, děláme to právě i naším druhým projektem, který je Samet na školách, kdy v roce 2019 jsme si říkali, jak vlastně dostat to téma 17. listopadu a té historie na školy a nejenom vlastně té moderní historie, protože na školách se pořádně ani neučí o těch aktuálních problémech, o tom, co znamená vlastně klimatická krize, co jsou lidská práva, jak se můžeme vlastně dívat na to, co se děje okolo nás teďka ve světě. A říkali jsme si, že bychom tyhle témata tam chtěli dostat. Udělali jsme právě tenhle, tuhle iniciativu Summit na školách, kdy vlastně učitelé si můžou vybrat z velkého souhrnu nabízených workshopů, lekcí, vlastně hodin, které děláme dohromady s dalšími 50 Organizacemi. Je tam přes 150 workshopů a školy si můžou bezplatně objednat k ním. Není to ale právě jenom o tom, že učitelé a ředitelé si vybírají program, ale chtěli jsme tam dát tu část, že studenti si to můžou zorganizovat sami. Protože za nás je vlastně důležité, aby studenti se zapojovali do toho dění a aby měli možnost se vlastně i učit sami na těch věcech. Takže základní kámen, vlastně sami tu na školách je, že pomáháme studentům si zorganizovat ten festival na té škole sami, pomáháme jim se bavit s vedením školy, jakým způsobem to dělá, pomáháme jim, jak si schánět finance, jak dělat třeba marketing, jak dělat projektový management. Vlastně věci, na které si člověk jen tak jako do těch 18, 19 ani nešáhne, ale získá na tom spoustu zkušeností a pomůže mu to i v rozvoji do vlastně dalšího budoucího života. Byla jste fyzicky někdy přítomna? tomu, jak to udělali na některých školách nebo třeba nějaké přednášce? Fyzicky jsem na škole nebyla, Protože většinou se to děje v době, kdy se připravuje 17. listopad a národní, Takže tam jsem nebyla teďka sedu tenhle týden sedu podívat právě na vysoké školy. Protože od minulého roku jsme rozšířili samet na školách i na univerzity po Praze, takže samet na školách teďka může vlastně i široká veřejnost vidět právě na sedmi vysokých školách, ať už je to Filozofická fakulta, Univerzity Karlovy, právnická fakulta, nebo například ČVUT VŠCHT a. Č takže tam se můžou podívat kdokoliv. A je to super, protože ty, Zaj, zajímá je to. Uh, zajímá je to strašně, ale hlavně tam nejkrásnější na tom je, třeba vidět na těch univerzitách, že oni si to do toho 17. listopadu uh, převrací vlastně do toho tématu té školy. Takže každý z nich má vlastně ten samet na školách postavený trošku jinak, ale vždycky to odráží o tom, co ta škola je, co ty studenti dělají a co je zajímá. Takže někdo se kouká třeba na politické grafity v prostoru, eh, někdo jiný se vlastně zajímá o tom, jak třeba ta fakulta vlastně vypadala za režimu. a každý ten samet je vlastně úplně jiný a specifický. Takže tom myslím, tomu... na co se dívá třeba česká zemědělská univerzita? <laughs> česká zemědělská univerzita tam dělá debatu a teď eh, nedokáš říct někdo. Téma je, ale najdete ji u nás na stránkách. Bavíme se o projektu Korzo Národní. Já bych se ještě možná vrátila k tomu, že jste čtyři roky studovala v, na Amsterdamské univerzitě, zakončila jste v oboru o politická komunikace. V čem vás to změnilo? Já jsem, já jsem do ciziny odešla vlastně rok po střední škole a odešla jsem tam z toho důvodu, že jsem začala být lehce zoufalá v České republice. Zjistila jsem, že... Vám se tady nelíbilo. Mně se tady moc nelíbilo v tu dobu. Anovo? Byla jsem smutná, byla jsem... Nebyla jsem úplně šťastná z toho, co jsem si odnesla ze střední. Nepřišla jsem si, že bych vlastně věděla něco, že bych byla vlastně v něčem expert. Nedokázala jsem si tady najít ani zaměření na vysoké škole, které by mě zajímalo, které by mě chytlo a řekla bych si, tohle je tohle super, tohle bych chtěla dělat. A do toho mi vlastně ta společnost byla pro mě velmi náročná. Bylo tady hodně negativity, bylo tady hodně nenávisti, jsem vnímala v tu dobu a vždycky jsem slyšela, že v zahraničí je to lepší. A když jsem vlastně objevila obor evropských studia, který v tu dobu teda byly na Maastrichtské univerzitě, tak jsem si řekla, tak to prostě budu vyzkoušet a možná mi tam prostě bude líp než v České republice. A bylo? Rozhodně uh, bylo tam úžasně, uh, nechtěla bych teďka, v tuto chvíli už to nedokážu porovnávat, v tu dobu jsem řekla, že tam bylo nejlíp na světě a že se vlastně nikdy nechce vrátit zpátky. Což po třech letech jsem udělala, řekla jsem si, že si vezmu gap year a že budu vlastně rok pracovat, abych si trošku vyzkoušela nějakou jinou práci, než jenom uh, studentské organizování festivalů, což jsem dělala tři roky tam, ale že by bylo fajn zažít prostě nějakou reálnou práci, kdy uh, budu i dostávat za to třeba peníze. Co jste dělala? Já jsem dělala v asociaci pro mezinárodní otázky a tam jsem vlastně byla pod PR a pod marketingem a pomáhala jsem jim tam, takže to byla výborná zkušenost. Ale právě jsem se vrátila a v rámci toho jsme se dostali právě na Korzo Národní do nezikového sektoru. Kam jsem přišla, poznala jsem ty lidi, kteří to organizovali, na který jsem občas i narážela a vlastně jsem zjistila, že tady jsou další lidi, kteří se rádi baví o té situaci, rádi se baví vlastně o tom, co se děje, ale něco s tím dělají. A že možná to, že já jsem utekla do zahraničí a řekla jsem si, je, tam bude líp, prostě se radši toho zbavím. Takže možná není úplně nejlepší přístup, jaký v životě mít, protože v tu chvíli vlastně využívám té svobody jenom na to, abych si ji užívala, ale nevracím nic zpátky. Hmm. Tak máte vlastně možnost vracet něco zpátky, ale potom vlastně existuje ještě další krok, a to je vlastně začít dělat tu reálnou politiku. Máte vystudovanou politickou komunikaci, asi byste mohla i vědět, jak na to. Přemýšlela jste o tom někdy? Přemýšlela jsem nad tím určitě, ale v tuto chvíli je moje priorita, díky, že můžem. A chci vlastně uh, se starat o to, aby jsme mohli vlastně to téma té svobody a demokracie dostávat dál. My jsme se bavili, mně se líbí vaše energie, váš optimismus i úsměv. Jsou chvíle, kdy se přestáváte smát? Uh, jak by řekl můj kolega Adam, tak uh, já jsem... Nekončící optimista. A právě někdy až možná špatně. <laughs> Protože někdy jsou momenty, kdy člověk by se měl trošku zastavit a zamyslet se nad realitou těch věcí. A od toho mám já jeho. On je tak moje, moje zrcadlo k realitě. Ale já v tomhletom jsem asi nekončící optimista a zase doufám teda upřímně, že vždycky budu. Mm -hmm. No já jsem navazuji i na některá témata, která byla těžká třeba, ať už se týkala 17. listopadu 89 na národní třídě, ať už se týkají vlastně současných politických debat, eh, volby prezidenta, nějaké řevnivosti, která tady vlastně pořád panuje i vlastně toho, že neumíme ještě dobře debatovat o politice, aniž bychom se neurážili a nebrali to osobně. Tak jestli tohle nejsou chvíle, kdy vám dojde humor? Humor mi určitě dochází, ale nedochází mi uh, nějaká Optimistická vize k tomu, že to prostě může být lepší, když na tom budeme dál pracovat. V tom Proto se i my snažíme vlastně dívat na to, že to vzdělání je ta cesta. Že to vzdělávání, pokud budeme vzdělávat mladou generaci, pokud budeme vzdělávat děti, studenty, ale vlastně i starší lidi, tak je tady vždycky cesta z toho ven. Bavili jsme se o vašem studiu politiky v Maastrichtu a v Amsterdamu. Nevím, jaké se tam učí politické vzory, ale rozhodně by mě zajímalo, jaké máte. Já, mým vzorem by asi v tomhle tam určitě byla Madeleine Albrightová, ze mě to je jeden z lidí, ke který, kterým zlížím. a no. Někoho z domácích? <laughs> Vidím, tak, že jste studovala na Maastrichtské univerzitě. <laughs> <laughs> tak v rámci možností bych řekla, že Madeleine Odbrojová je ze mě i domácí. Takže. <laughs> no dobře, ne, víte, na co se ptám. že <laughs> Úplně chápu a v tomhletom asi nedokážu říct. Upřímně. Mm -hmm. Nemáme tady nikoho, kdo by vás fascinoval svými myšlenkami, svým přístupem k lidem, k veřejné službě, k politice a tak dále. Uh, myslím si, že je tady spousta lidí, kteří... Mohou to být i osobnosti, které již mezi námi nejsou. <laughs> Chápu, myslím si, že je tady spousta lidí, kteří určitě uh, určitě i v dnešní době dávají výborný vzor. A když bych se takhle na to koukla, tak ze mě jedna z nejvíc fascinujících postav je určitě třeba Františka Plamínková a nebo Milada Horáková. Bára Starková dneska byla mým hostem. Řekněte mi ještě posun... Vás a vašich kolegů jako organizace. Nenastává asi jenom v tom, že se program 17. listopadu na národní třídě neustále rozhojňuje. Kam jdete dál? My se v tuto chvíli uh, snažíme vlastně posunout tu organizaci k tomu, že uh, ta svoboda a demokracie by neměla být tématem pouze 17. listopadu. Uh, proč je, co jsme přesně zajistili poslední tři roky. Uh, začínáme tady mluvit poslední tři roky o svobodě, uh, ohledně vlastně aktuálních problémů, které se dějí. A myslíme si, že to téma by nemělo být jenom k 17. listopadu, ale mělo by se otvírat celý rok. A to je i naším cílem. Chceme nějakým způsobem poukazovat na to, co vlastně nám svoboda dává, ale co nám i vlastně. Co vlastně ostatním lidem svoboda nemusí dávat, protože tu svobodu každý z nás nezažívá ve stejné míře a je na to důležité upozorňovat. Snažíme se to dělat například teďka naší novou instalací Voláme o pomoc, což je telefonní budka, kterou lidé najdou teďka na nové scéně na náměstí Václava Havla, kdy vlastně ukazujeme příklady. Lidí, kteří tu svobodu nezažívají v té míře, jako si my všichni můžeme užívat, jak si tu svobodu vlastně můžeme užívat a uh, takže tam ukazujeme příběhy vlastně matek samoživitelek nebo lidí bez domova a poukazujeme na to, že prostě i přesto, že sametová revoluce pro nás byla pozitivní změnou, tak ne pro všechny vlastně přinesla to, co bychom doufali, že přinesla. Barbora Stárková byla dneska mým hostem, tak děkuju za návštěvu vám a vašim kolegům za práci a ať se vám daří. Moc děkuji za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezké pondělí, ať se dneska daří i vám.